řeknu vám jednu věc, ono se s tom docela naplavit. Hej, potom je tohle video. To je nejhorší ze všech, co jsem kdy natáčel. To tam vše ani došel. Posledních 10 sekund. Čau, vítám vás u nového videa a dneska to bude speciální, protože musíte dát odběr, takže dole mi dejte odběr, mám kousek do 100 000 odběratelů, prosím, díky moc. A dneska se jdu převlíknout. Takže, už jsem ready. Zimní oblečení, šála, rukavice, čepice, na lyže, jak se to jmenuje, prostě takový ty kalhoty s kšandama, zimní bunda a zimní botenzíne. Takže, úkoly jsou jasný, 24 hodin, 30 stupňů, vedro, zimní oblečení. Proč to dělám, nevím, ale nápad je to super, takže mi dejte odběr, protože dneska kvůli tomu určitě umřu. Bude to hrozně šílený, hrozně nabitý, no prostě máte se na co těšit. Prej, bude to teplý. A ty lidi, jak to myslíš, já říkám, nechám to na vás. Hej, jdem na to. Dobrý, hele, tak pokračovali jsme dál. Dorazili jsme na Václavák a první lokace, kam půjdeme, tak si jdeme sednout na jídlo, protože důležitý je, abyste jedli. Hej, Janome, já si připadám jak Megan Fox, protože když jde Megan Fox Prahou, tak všichni na ní koukají. Já jsem teďka já a okolo mě prošlo, nevím, třeba 200 lidí a úplně každý se na mě podíval, ale úplně každý, hej, teď tady mám nabodal týpek, ne? Velká většina lidí se koukne, když jde nějaká hezká holka, ale na mě se koukají úplně všichni, jakože 100%, takže tak. Jdeme se najíst, ozveme se vám pak z restaurace. Ale pak šílený. Jako mě taky docela dost horko. Ale hlavně já sedím ještě na tom slunku, víš. Teďka na jídlo si sundám rukavice, kdyby někdo chtěl p***ovat. Můžu se normálně najíst a v rukavicích jíst nebudu. Jinak si všechno na sobě ostatní nechávám, jenom ty rukavice na jídlo. A pak zase vyrážíme dál, uvidíme, kam se dostaneme později. To je pro mě ta limonáda. To mám zpátky z toho, z dovolený. Takže první věc, co bych řekl, nechápu, nebo takhle. Jsem možná jediný člověk na světě, ale nesnáším citron na lobano a i okurky, řízku. Prostě když si dáte jenom citron na řízek, tak podle mě to úplně zkazí ten řízek. Se rovnou můžete dát samotný citron a řízek si dávat nemusíte. Napište mi do komentářů, jestli si dáváte citron na řízek. Kdo jo, tak budu zklamaný. No, každopádně jdeme jíst. Prostě oběd pohoda, ne? O co jde? Prej. Proč se na mě tak divně koukáte? Chci se jdu najíst, po. Co vám jde? Horký. Jste si dal přímo to. Přímo to, protože když se staví dům, no, a je vlhko, no, z těch zdí, tak no, se tam dává elektrická Sahara. Okay. Ta fouká horký vzduch. No. A myslím si, že pro vás by to bylo úplně dokonalý, protože já myslím, že ještě není takový teplý. No, ono trochu fouká. Já jsem právě čekal, že tady budete mít nějaký zábrany. No, ale tak ty zábrany, to je málo. Málo. Tak já přinesu ten přímo to. Tak asi jo. Říká se tomu Sahara. Hele, mám za sebou půlku řízku, už pomalu dojídám a nevím, jak moc se vědět, ale mám totálně spocenou nohu, teda nohu, lavu. Ale nohu taky. Víš, proč jsem to řekl, protože mi teče pod ponoze, že jo? Takže nechám hlavu. No ale nohu taky, to zjedu na to, radši to vypnu. Jídlo máme za sebou a jedeme na další lokaci. Koupaliště, hostivař. Káťa nás vyzvedla, veze nás dál a my pokračujeme jako ultraborci nesmrtelně. Nic nás neskolí. Jak se to říká, vynahrazuju si to, že jsem nesnil ty červy, protože lidi mi psali do komentářů. Tohle by ultraborec dal a já říkám, OK, tak dám něco lepšího. Teď koukejte, teď mluvte. Hele, jelikož začalo být trochu teplo, tak jsem říkal, že potřeba se schladit. To znamená, že jsme zašli tady na koupaliště, někde u Prahy to je. Se na chvilku opálit, abych chytil barvu, potom si chci zajít na skluzavku, zajít na šlapadla a tak. Prostě život, to znáte. Ale při opalování je klíčový, že když máte ruce takhle a chcete být opálený z obou dvou stran stejně, musíte je otočit. Protože kdybyste byli jenom z jedné strany, tak jste špatně opálený. Otočit se nespálíš. Luba, na to jsi připravený. Kurva, já jedu pořád, co nechci! Jak to? Boty, já mám, jinak mám úplně mokrou prdel. A druhá věc, ty boty jsem dojebal, protože já mám úplně čum. Podívejte se na moje boty, jo? Ale já mám úplně, jak mám mokrý ty boty, tak to je na tom nejhorší, že teďka pijím ve vodě. Jaký to bylo? Hej, jako prdel, já, jakože docela dobrý, jako ono to není nic, prostě jsi jenom mokrý, je ti vedro, jinak v klidu.
bomba, ale on tam už ten kůh, já už tam s tím nechci, vem to prosím nahoru, já se stejně prostě. Okej. Jsi taky sklouznout? A máš nejlepší ten, já bych ale počkej, hej. Oblíkni se pořádně, hej, pojď se na sebe, či musí jít zima. Strašná mi je zima. Kubane, proč jsi nešel se mnou, tam můžou být i dva na jedno. Jsi ve dvou, ne? Jo. Dobrý, druhá část jdeme na šlapadlo. Hele, no tak ty asi taky nasedni, ne? Nebo jak to uděláš? Já, tak počkej, tak běž. Tak si sundej boty. Co je nejhorší, dělám ty boty moty. Tak tohle to je za všechny prav. Jedna v plavkách a jeden z horské služby. Jo, tak to stýpám. Ne, je to tady pohoda, jakoby krásnej prostě letní, chtěl jsem říct večer, ale on je den. Sklouzneš se? Ne. Jo, sklouzni se. Já se pak bojím. Jsi naklouzej se. Tak půjdeš první ty. Tak jako klidně. Tak jo, tak když půjdeš první ty, tak já půjdu tak já. Řekněte k tomu něco. Napište něco. Do komentářů stačí jenom napsat něco. To stačí. Tři. Dva. Jedna. Teď! Ty vole, řeknu vám jednu věc, ono se s tom docela na p***u plave. Ej, tak mně přijde, že mám teďka třeba 800 kg. Juj. Mně přišlo, že mám třeba 800 kg na sobě, hej, stejný. Ty vole. Víš, co, víš, na co jsem si vzpomněl? Ne. Sice jenom letmo, víš, jak jsme tiktokeři rozhodují o životě? No. Jak jsem lítal jetpack. Je tohle. A jak jsem se tam topil. Ale ne, tohle bylo třeba jenom v 5%, ale trošku, ale ta, cítil se, jak mě to táhne dolů. Adrenalin, to já rád. Prý, pokud nemáte šanci umřít, nemá smysl žít. Juj. Práža. 2022, jsem o rok napřed. Já se bojím. Nic se nestane, že nic ne? Už jeď, prosím tě. A co se stane vlastně, když spadne? No nic, bude na tobě voda. A zase vyletím, že jo? A není dole nic špatného? Nic tam není, ježiši Kriste. Ach jo, já se bojím. Bovan, ty tady neskákáš parákem, ty si jízdíš ze skluzavky, ty vole. Víš, jako kdyby byla v paráku, hej, ty vole. Já se bojím. Bovan, jeď už a buď stichá. Jo, tak strčí, ať už je ticho a pokrát. Jo, asi, jo. Strčí pořádně. Já musím strčit a jinak nepůjdu. Kurva, já chci půjdu. Počkej, bubánka, potřebuji uspat. Já jsem se bála. Neboj se. Já fakt jako se bojím, kdyby to bylo čistě modrý, tvo to je zelený. Prej, představ si, že je to modrá, to udělám v color gradingu, aby byla modrá. 3, 2, 1, teď! Ty vole, potopená dlouho, já říkám, tak vyplave nebo ne? Ne, Prej, byl to dneska dobrý den, ahoj Kaťo. Prej, jinak tě máme rádi. Ne, pojď za ní spadku, já jsem utopí. Když nevíš, tak co, plaveš. Tam bylo. Jen tak. No, ne, už jsem unavený. A co jsem chtěl říct, poslední dvě věci. Potřebuji se projet na kole, jelikož už stmívá a největší problém je, že mi začíná být zima místo toho, aby bylo vedro. Protože tohle je, v první řadě to brutálně smrdí, ale že fakt extrémně. A druhá věc z té vody je to totálně promočený. Takže to není nic příjemného, jdu se zapotit na kolo a potom se půjdu ohřát do sauny. Bobare, kam se chystáš? Bomba. Bomba. Hej, to je život, co lidi. Pojďme za Homolkovýma. Dobrej. Dobrej, dobrej. Hej, podle mě tohle video bylo podle mě úplně nejhorší ze všech, co jsem kdy natáčel. Jako pro mě. Protože na začátku bylo tak brutální vedro, že jsem nemohl vůbec nic. A jak jsem jedl, tyvo, jak jsem myslel, že odpadnu. Teďka mi zase naopak skupená zima, tyvo. Takže, jak se říká, osličku otřese. Bubane, ať ti nesvítí do očí. Dej. Dobrý den. Dobrý den. Tak to bylo ono, jo. Jak je to narazila do huby skoro, ty vole. Jedem dál. Udělej nějaký triček, Bobane. Triček, máš jo. Na to normální cyklistickou výbavu, jak se tak na tebe počkej, dívám. Počkej. A já počkej, okej. Okay.
Dobrý, ne? Výborný. Tohle dělají vždycky moty, jak se jmenujou, závodníci na motorkách. Točí se mi hlava z toho. No, takže tohle není konec videa, jdeme do sauny. Wow. Wow. Tam to vše nedošel. Hele, situace je taková, že nejde rozsvítit světlo, každopádně, abyste neměli keci, že to je vyplý nebo podobný. Meňo, natočí, jak to tady hodí. Takže, to je dobrý horko. Takže to, točit, jestli to je vyplý nebo ne, no to musíš zavřít, že jo? No, takže tak, hele, dám si tady kolik, 10 minut? 15. Stát s tím nebo co, jako. Kolik ještě? 3 minuty. Kolik ještě? Minutu a půl. Ještě kolik? To už je konec, ne? Posledních 10 sekund. Lehci, odmítám vypovídat. Tohle je konec videa. A nevím, jak se to bude jmenovat, prostě mi bylo vedro. No to ne, dejte odběr, like, zvoneček. To pavorky. No a tyhle všechny věci, co se dělají na YouTube. A napište do komentářů, tohle se dělá na YouTube. Pa.